Good morning. This morning we will continue with reading the purport of verse 11, 3:35, second part. Dobré ráno, dneska budeme číst budeme pokračovat ve čtení výkladu k verši Šiva Bhagavatam 11.3.35. But before reading the purport, the second part of the purport, I will repeat the translation again of the verse. Nejdřív si přečteme znovu překlad verše. Shri Pipalayana said, "The Supreme Personality of Godhead is the cause of the creation, maintenance, and destruction of this universe, yet he has no prior cause. He pervades the various states of wakefulness, dreaming, and unconscious deep sleep, and also exists beyond them. By entering the body of every living being as a supersoul, he enlivens the body, senses, life airs, and mental activities, and thus all the subtle and gross organs of the body begin their functions. My dear King, know that personality of Godhead to be the supreme." Překlad. Šri Pipalayana řekl, nejvyšší pán osobnost božství je příčinou stvoření, udržování a zničení tohoto vesmíru. Sám však žádnou příčinu nemá. Prostupuje různými stavy vidění, snění a bezvědomého hlubokého spánku a existuje také mimo ně. Tělo, smysly, životní vzduchy a mentální funkce oživuje tím, že do těla každé živé bytosti vstupuje jako nadduše, čím začnou pracovat všechny jemné i hrubé tělesné orgány. Můj milý králi, věz, že tato osobnost božství je nejvyšší. So there are two paragraphs in the purport left we have to discuss. And I will read first a paragraph in English, and then you can translate, and then the next paragraph. And we don't have interruptions. Takže nás zbývají ještě dva odstavce, že nepřečteme. Purport by A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. Well, this is by the disciples of the followers of A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Although various aspects of the Absolute Truth are described here, the Absolute Truth is ultimately one, as stated in this verse. Tat ave param narendra. King Nimi inquired about Brahman, and now this verse says, Yat svapna chakara susuptisu sat paischa. The Lord's all-pervading feature within wakefulness, dreaming, and deep sleep, and his existence beyond these three mental states are understood to be manifestations of Brahman, the spiritual potency of the Lord. Finally, the statement, Deendriyasu hridayani sharanti yena sanjivitani, can be understood to refer to the Paramatma feature of the Lord. When the Lord expands himself as Kshirodakasai Vishnu, the third of the three Vishnu features, and enters the heart of every living entity, the gross and subtle organs of the body become enlivened for continuing the chain of fruitive activities called karma. I když jsou popisovány různé aspekty absolutní pravdy, ta je v konečném smyslu pouze jedna, jak je uvedeno v tomto verši. Tat avehi param narendra. Král Nimi se ptal na Brahman a tento verš nyní říká Yat svapna jagara se šuptišu sad bahišča. Pánu všude přítomný rys
nacházející se v bdění, snění a hlubokém spánku a jeho existence nad těmito třemi mentálními stavy jsou projevy Brahmanu, pánovi duchovní energie. Výrok Dehedriya Suhridajány Charanti Jena Sanjivitány lze pochopit jako odkaz na pánu Paramátmy. Když se pán expanduje jako Kshirodakašaji Višnu, třetí ze tří Višnuových rysů, a vstoupí do srdce každé živé bytosti, jsou hrubé i jemné orgány těla oživeny, aby mohly pokračovat v řetězci plodonostních činností, zvaných karma. Last paragraph. According to Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, the multifarious manifestations of the Supreme Personality of Godhead do not compromise his supremacy as one without the second. The absolute truth is Paramavyomanadam, or the Lord of the spiritual sky, who appears as two-armed Syama Sundar, as four-armed, as eight-armed, or as having 1,000 arms. In each aspect, his body is eternal and full of bliss and knowledge. Satchit Ananda Murti. He appears on earth as Vasudev and within the coastal ocean as Mahavishnu. He lies on the milk ocean as Kshirodakashayi Vishnu and rescues his helpless young devotee as Nishingadev. Appearing as Lord Ramchandra, he acts as a perfect king, and appearing as Krishna, he steals the heart of everyone, and especially of young, beautiful women. All these features of the Lord are indicated by the word Narayan, or the Supreme Personality of Godhead, just as the word president indicates not only the official duties of the president, but his personal family life and long intimate friendships as well. According to Srimad Bhagavatam, Krishnastu Bhagavam Svayam 1.3.28. When one transcends an official understanding of the Supreme Personality of Godhead and comes to the superior status of love of God, one can understand the Lord to be Krishna, the cause of all causes. The innumerable Vishnu expansions of the Lord are also understood to be plenary portions of Sri Krishna. Krishnastu Bhagavan Svayam, as the Lord himself states in the Bhagavad Gita, Am Sarvasya Prabhavo 10.8 Bhagavad Gita. These points have been explicitly clarified in the 10th canto of Srimad Bhagavatam, as well as in the opening verse, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Vasudevaya, Chanmandyasyatam Vayatita Itaratas Sarteshu, Srimad Bhagavatam 1.1.1. Podle Šrila Vishwanath Chakravartiho Thakura rozlišné projevy nevyššího pána osobnosti božství nijak nesnižují jeho svrchované postavení toho, kdo nemá sobě rovného. Absolutní pravda je Parama Vyomanatha, pán duchovního nebe, který se zjevuje jako dvouruký Shama Sundara, jako čtyřruký, osmiruký nebo tisíciruký. V každém aspektu je jeho tělo věčné a oplývá blaženosti a poznání. Satchit Ananda Murti. Na zemi se zjevuje jako Vásudeva a v oceánu příčin jako Mahavišnu. Na oceánu mléka leží jako Kshirodakashayi Višnu a jako Nrsimhadeva vysvobozuje svého bezmocného mladého oddaného. Zjevuje se v podobě pána Ramachandry a jedná jako dokonalý král. Jako Krishna každému, zvláště pak krásným mladým ženám, krade srdce. Všechny tyto pánové rysy jsou označeny slovem Nárajana, nejvyšší osobnost božství. Tak, jako slovo prezident označuje nejen prezidentovi státnické povinnosti, ale také jeho osobní rodinný život a letitá důvěrná přátelství.
Šrimad Bhagavatam uvádí Krishna tu Bhagavan svém. Pokud člověk transcenduje oficiální pochopení nejvyšší osobnosti božství a dospěje na vyšší úroveň lásky k Bohu, může pochopit, že Pán je Krishna, příčina všech příčin. Pánovi nesčetné expanze v podobě Višnů jsou také úplné části Šrí Kršny. Kršna tu Bhagavan svém. Sám Pán říká v Bhagavad Gita Aham sarvasya prabhava. Tyto body byly jednoznačně objasněny v 10. zpěvu Šrimad Bhagavatamu i v úvodním verši Om namo bhagavate Vasudeva Janmadi aseyato nvayat itarash charteshu. Om Akyana Timanasya Chnansana Shalakya Shakshun Militam Nina Tasmai Sigurave Namah. Chit Chaitanya Manobishtam Staptam Yena Bhutalisvamar Bhagadamayam Dadati Svapadantikam. Vandeham Shio Shiyuda Padakamalam Shirom Vaishnavam Sa Shiyopam Sarajatam Sakanaragnatam Vitam Tam Sativam Sadvaitam Savdutam Parjana Saitam Sri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sakanalita Shivishakam Vitam Sha. He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandha Chatmate Kopesha Kopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansna Gaurangli Radhe Vrindavaneshware Vrishabhana Sutadevi Panamama Haripriye Vakha Kalpta Vishakre Pasinabhivsha Padnam Pavanabhyo Vaishnabhyo Namo Nama Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravanya Pacharani. Nirvishesha Sunyavadi Paskatai Desatarni. Srila Prabhupada Ki. So here, the Navayogendras, 9 Paramahamsa sons of King Rishabhadev, they are visiting King Nimi. Že tady 9 yogendrů, 9 paramahansů, kteří byli synové Rishabhadeva, tak navštívili krále Nimiho. So these 9 yogendras, they are self-realized souls. Těchto 9 yogendrů jsou seberealizované duše. King Nimi is asking one question to each of the yogendras. A král Nimi se zeptal každého z yogendrů na jednu otázku. They are replying to the questions of King Nimi. Oni odpovídají na ty otázky krále Nimiho. They are self-realized souls. Jsou to seberealizované duše. They are not going around the bush. They are replying straightforward to these questions. Oni na ty otázky odpovídají velice přímým způsobem. So this verse that we are discussing today in the purport, this verse is a reply of that people Dhyana Yogendra to a question posed by King Nimi. Dnešní verš je odpovědí Pripalayany na tu jednu otázku. So this question of King Nimi we heard in text 35, the previous verse. Ta otázka byla v předchozím verši. So King Nimi inquired, please explain to me the transcendental situation of the Supreme Lord, Narayan, who is himself the absolute truth and the super soul of everyone. You can explain this to me because you are almost expert in transcendental knowledge. Tady je ta otázka, král mi řekl, vysvětlete mi prosím transcendentální postavení nejvyššího pána Nárayana, jenž je absolutní pravdou a na duši všech. Můžete mi to vysvětlit?
protože jste všichni těmi nejzkušenějšími znalci transcendentálního poznání. So we see this material manifestation, the material world, Vidíme tady tento hmotný projev, hmotný svět, but it's mentioned in the Vedas that before the creation there was only the Supreme Lord. ve Védách je řečeno, že před stvořením existoval pouze nejvyšší pán. And then there was the material creation. A potom bylo materiální stvoření. And this material creation is temporary. A to stvoření je dočasné. And after annihilation of this material creation, there is only the Supreme Personality of Godhead. A po zničení toho hmotného projevu zase bude jenom nejvyšší osobnost božství. So King Ninmi is thinking the Lord is transcendental. Takže král mi přemýšlí takto. Pán je transcendentální. And I see this material world. A já vidím tento hmotný svět. But the Lord is transcendental and everything comes from the Lord. Ale pán je transcendentální a všechno z něj pochází. So his transcendence must also be in this world somewhere. To znamená, že ta transcendence musí někde být i v tomhle hmotném světě. This is also mentioned in Bhagavad Gita. To je taky zmíněno v Bhagavad Gita. That you have a thread with pearls, Když máme nějakou šňůru a na té jsou perly. that you see the pearls necklace, but you don't see the thread anymore. Vidíte jenom ten perlový náhrdelník, ale ta šňůra není vidět. Or you see the woven cloth and you don't see the thread anymore. Nebo vidíte nějakou látku, která je utkána, ale nevidíte ty jednotlivá vlákna. So he's asking, we see this material world, but where is transcendental aspect? Because the Lord is transcendental, is the cause, and the material world is an effect. The cause should be also in the effect. On se ptá vlastně, že my vidíme tenhle hmotný svět a ten pochází z nejvyššího pána, který je transcendentální, že on je příčinou a ten svět je následkem, ale měli bychom tady tu transcendenci vidět někde i v tomhle světě. So we have heard before the descriptions of the creation in the third canto and in the fourth canto. V třetím a čtvrtém zpěvu byly popisy stvoření. That and there the creation is described with first the expansions of the Supreme Lord, the three expansions responsible for his creation. Tam jsou popsány ty tři expanze nejvyššího pána, které zodpovídají za to stvoření. Karnodakashaya Vishnu, Garbhodakashaya Vishnu, Kshirodakashaya Vishnu. To tři Višnové, první Višnu. But Karnodakashaya Vishnu is lying, or Mahavishnu is lying in the causal ocean. Mahavišnu leží na oceánu příčin. And it's described there, how does the creation start? Tam je popsáno, jak začíná stvoření. Because it is also Krishna says in the 14th chapter of Bhagavad Gita that I'm Brahman, which is the underlying factor of everything, the basis of everything. V 14. kapitole Bhagavad Gita Krishna říká, že já jsem Brahman, který je tím základem všeho. So Brahman is Krishna's spiritual energy, is everywhere. Takže Brahman je Krishnova duchovní energie a je všude. So then Mahavishnu, by his glance, he puts into Brahman, that's the first thing he does by his glance. He puts into Brahman the three modes of nature unmanifested. Takže pán Mahavišnu vlastně vloží do toho Brahmanu svým pohledem ty tři kvality hmotné přírody
které jsou neprojevené. And then by glance, he injects the living entities who have still material desires, which were resting in his body since the previous, from the previous creation. Potom vloží do toho brahmanu živé bytosti, které spočívají v jeho těle, které tam vstoupily v tom jakousi předchozího stvoření. And then he injects time. A potom tam vloží čas. Just by glance. Jenom svým pohledem. And then because the living entities, the spirit souls, the jivas from previous creation, because they have still material desires, by these material desires, the equilibrium of the three modes breaks and it starts to move. A protože ty živé bytosti mají různé touhy ještě z toho předchozího stvoření, tak ten rovnovážný stav tři kvality je porušen a věci se začnou hýbat. And that creates Mahatattva, which is the basis of the creation. A to z toho vznikne Mahatattva, což je základ stvoření. Anyway, the creation goes on, there are many stages, but this is the beginning. Takže tam je mnoho stádií, ale tohle je začátek. But the basis is that the living entities, they are, by their material desires, by this, that generates the creation of the material universe, the material world. Ten princip je, že protože ty živé bytosti mají touhy, tak to vlastně zapříčiní to stvoření hmotného světa. And this material world is like a prison house. Tento hmotný svět je jako vězení. That a prison house. So the living entities, the conditioned living entities, by their material desires, they start to create their own prison house. That's interesting. To je zajímavé, že vlastně ty živé bytosti kvůli svým materiálním touhám vlastně si sami vytvoří do vězení. Like in the material world, we have many prison houses. Tady v tomhle světě máme hodně věznic. That every day in the news in Belgium, the prison houses are overpopulated. Jako vždycky píšou v novinách, jak ty věznice jsou přeplněné. But not everyone goes to the prison house. Ale ne každý je ve věznici. It are only the criminals. To jsou jenom kriminálníci. That and without criminals, there is no use of building a prison house. Kdyby nebyli kriminálníci, tak by nemělo smysl stavět věznice. It's because of the criminals that a prison house is built. Takže ty věznice jsou stavěny pouze kvůli těm kriminálníkům. So in that same way, because of the spirit souls having material desires, contaminated by material desires, by their desire, this prison house of the material world has been created. No, stejným způsobem kvůli tomu, že ty živé bytosti mají hmotné touhy, tak kvůli tomu je vytvořen to svět jako věznice. But Lord Krishna, to his Brahman feature, is pervading the entire cosmic manifestation. Ale Pán Krishna ve své podobě Brahmanu proniká celým vesmírným projevem. That so and yes, here we are in this paragraph that we read is mentioned that this Brahman pervades all material states of consciousness. V tom výkladu bylo napsáno, že ten Brahman proniká všemi stavy vědomí. So it's an all-pervading feature within wakefulness, dreaming and deep sleep. Je to všude přítomný jev nacházející se v bdění, snění a hlubokém spánku.
So these are three stages of material consciousness, To 3 stádia hmotného vědomí. but we have to go beyond. My musíme jít ještě nad to. We have Jagrata, which is being awake, Jagrata znamená probuzený stav. that then Svapna, the dreaming stage. Svapna je stav snění. Susupti is deep sleep. Sušupti je hluboký spánek. And beyond Susupti, we have Turiya, which is a transcendental stage. A zatím sušupti je ještě Turiya, což je transcendentální stádium. But the Lord is the cause of all this kind of consciousness Ale Pán je příčinou všech těchto druhů vědomí. that he is present in all these stages of consciousness. On je přítomný ve všech těchto stádiích vědomí. Shakrati. That so now we are awake. Jako teď jsme bdělí, ve stavu bdění. I hope we are awake. Aspoň doufám, že jsme bdělí. I maybe not fully awake because I didn't sleep much last night. Já možná nejsem úplně bdělý, protože jsem se moc nevyspal. It becomes difficult to concentrate. Tak je těžké se koncentrovat. But yes, that we have Shakrati. Then it means the consciousness comes from the soul, the spirit soul. Jagrata, to znamená, že to vědomí vychází z té duchovní duše. The spirit soul cannot be without consciousness. Duše nemůže být bez vědomí. It can be covered for the time being. Může být dočasně zakrytá. That when we are awake, the consciousness coming from the spirit soul is pervading the subtle and the gross body. Když jsme ve stavu bdění, tak to vědomí, které vychází z duše, proniká celým hrubým i jemným tělem. That when we are dreaming, then the consciousness prominently pervades the subtle body. When we are dreaming, in the dreaming state, then our consciousness coming from the soul is pervading the subtle body, but is less, we are less conscious of the gross body. We have forgotten the gross body. Ve stavu snění to vědomí, které vychází z duše, tak proniká tím jemným tělem, ale jsme si méně vědomí hrubého těla. And when we are in deep sleep, the consciousness is withdrawn from the gross and subtle body and is within the soul. A když jsme v tom hlubokém spánku, tak to vědomí se stahuje z jemného i hrubého těla a je jenom v té duši samotné. So we are still conscious in deep sleep. Takže i v tom hlubokém spánku jsme si vědomí. But we are conscious of ourselves, the soul. Ale jsme si vědomí sami sebe, té duše. But within the soul and within all the stages of consciousness described here, there is still Brahman. Ale jak v té duši, tak v těch 3 stavech vědomí, všude tam je pronikající Brahman. But within the soul is the super soul. Ale v té duši je nadduše. So if we become 100% Krishna conscious, Takže když se staneme na 100% vědomí Krišny, even in deep sleep, we don't lose the awareness of the super soul and the soul in ourselves. takže ani v takovém případě, ani v tom hlubokém spánku nestrácíme vědomí na duše. 5 years ago, I underwent an hernia operation. Před 5 lety jsem měl operaci nějakou Under full anesthesia. hemeroidu a byl jsem úplně v té anestézii, v tom
bezvědomí. When I was lying, my body was lying on the operation table. Moje tělo leželo na operačním stole. The anesthetist came to see me. Ten anesteziolog přišel mě navštívit. And she was from Indian origin. Ona byla původem z Indie. And she looked at my papers. Podívala se na ty mé dokumenty. And she said, "Oh, you are vegetarian." A říká, no aha, vy jste vegetarián. She said, "Also, I'm also a vegetarian." Jste taky vegetariánka. And she said she was from South India and she was asking what I was doing. Ona byla z Jižní Indie a ptala se, co já dělám. But then the moment came there of the narcos, the applying the anesthesia. No, pak přišla ta chvíle, kdy mě dali tu látku, která přivádí ten pánek. And they put a mask on my face. Takže mi dali na obličej nějakou masku. And I was concentrating first on Prabhupada and then on Radha Krishna. I was really taking shelter of Radha Krishna in my consciousness. Já jsem se koncentroval na Šrilu Prabhupádu ve vědomí a potom jsem se opravdu koncentroval na Rádhu a Krishnu. And I saw only Radha Krishna. A viděl jsem pouze Rádhu a Krishnu. And then after some time really taking shelter of Radha Krishna. Takže jsem přijímal útočiště u Rádhy a Krishny. I had some special experience there, but at a certain moment I saw Radha Krishna and felt a light around them. Byl to takový speciální zážitek. Po nějaké chvíli jsem viděl Rádhu a Krishnu a okolo nich bylo takové světlo. And then the light became more intense. A to světlo se ještě zesilovalo. And then I opened my eyes and I was in a wake-up room. A pak jsem otevřel oči a byl jsem v tom nemocničním pokoji. Interesting is I had no notion of time. Já jsem vůbec, to je zajímavé, já jsem vůbec neměl žádné pojetí o čase. And I had no experience of interruption of consciousness. A vůbec jsem neměl žádné, jako, že bych zažil jaké přerušení vědomí. But it is clear that when you come out of this, then first your consciousness fills the subtle body. Takže je to jasné, že když se z toho člověk probouzí, tak to vědomí nejdřív naplňuje to jemné tělo. And then gradually you become aware of the gross body and the perception of the senses. A potom postupně si uvědomujete to hrubé tělo a vnímání smyslu. So that means that yes, this consciousness is eternal. Znamená, že vědomí je věčné. I'm sure that some neurologists or what they will give other explanations of what I went through. Nějací ti neurologové tak určitě dali k tomu nějaké jejich vysvětlení, co se se mnou dělo. They will say the brain freezes and then it's like there is no interruption, but there is interruption. Řeknu, ten mozek nějak jako zamrzne a tam se to přeruší. But it was not my experience. Ale tohle já jsem vůbec nezažil. And I found this interesting. Bylo to zajímavé. These different stages of consciousness. Ty různé stádia, stavy vědomí. But beyond deep sleep is the transcendental state. Takže za tím hlubokým stánkem je ještě ten transcendentální stav. This deep sleep, one can say, is like being in Brahman. Dá se říct, že ten hluboký spánek je jako být v Brahmanu.
But then when we have deep sleep, why don't we experience peace? But why don't we experience the ecstasy of Brahman? Když jsme v tom hlubokém spánku, tak zažíváme klid, ale proč tedy nezažíváme extázi Brahmanu? Because we are still covered by these subtle and gross bodies. Protože jsme stále pokryti hrubým a jemným tělem. But the Lord exists beyond these three mental states. Že Pán existuje za těmito třemi mentálními stavy. And this Brahman realization is nothing else than we realize our real nature. Realizace Brahmanu není nic jiného, než že si uvědomíme svou skutečnou povahu. The Lord is Satchitananda and he was never created. Pán je Satchitananda a nikdy nebyl stvořen. That's a notion we cannot understand in this material world. Tohle pojetí v tomto světě nemůžeme pochopit. Everything has a beginning and an end. Tady má všechno počátek a konec. That it's just difficult to understand. Je to prostě těžké to pochopit. But since this is one of the definitions of the Supreme Lord, to je jedna z definicí nejvyššího Pána. Anadi Govinda, he has no beginning. Anadi Govinda, on nemá žádný počátek. But we as spirit souls are part and parcels of Krishna. My jsme duše, jsme částečky Krišny. Means also we don't have a beginning. To taky znamená, že my taky nemáme počátek. I remember I was educated as a Christian. Já jsem vychováván jako křesťan. And when I was 7 years, I got a catechismus. A catechismus is the teachings of the Christian faith, the basic teachings. Když mi bylo 7, tak jsem chodil na katechismus, to je takové vzdělávání o tom, té filozofii. And there is mentioned that the soul is created at the time of birth. Tam nás učili, že duše je stvořená v okamžiku zrození. It's just a speculation. Jenom spekulace. Because even before birth, all women who have been pregnant or are pregnant, they know that a baby becomes in the womb becomes conscious. Protože všechny těhotné ženy ví, že i před tím zrozením už to dítě tam vevnitř je živé. So the soul is there. Takže tam je duše. So yes, but the cause of this Brahman is the Supreme Personality of God. Že příčinou toho Brahmanu je nejvyšší osobnost božství. It's his all-pervading feature. Je to jeho vše prostupující rys. But he is present in every hook and corner of his creation and is conscious of what's going on. On je přítomný v každém koutku svého stvoření a ví o všem, ví všechno, co se děje. He is in the spiritual world the two-armed Shyamasundar. Zároveň je v duchovním světě jako dvouruký Shyamasundar. And he is the cause of this Brahman, is the cause of Mahavishnu, Kshirodakashaya Vishnu. A on je příčinou Brahmanu, je příčinou Mahavishnu a Kshirodakashaya Vishnu. They are his expansions. Oni jsou jeho expanzemi. So all this is Krishna's tu Bhagavan Swayam, the cause of all these expansions. Tohle to znamená Krishna's tu Bhagavan Swayam, on je příčinou všech jeho expanzí. So by this, the Navayogendras are explaining to King Nimi how the Supreme Lord is present in everywhere
in all manifestations in the material world and in all manifestations of consciousness is the cause, Brahman. Že tímto způsobem yoga vysvětluje králi mimo, že nejvyšší pán je příčinou všech manifestací, všech stavů vědomí, je příčinou Brahmanu. We know the first verse of the Bhagavatam, Janmadhyasyatam Vayatitartasa Desabhihyasvarat. It defines the absolute truth as Janmadhyasya, the cause of everything. První verš Bhagavatamu definuje absolutní pravdu jako Janmadhyasya, příčinu všeho. But this is, we can say, a theological concept, but how does this work in practice? Dá se říct, že tohle je takový teologický koncept, ale jak to funguje v praxi? King Nimi wants to know. Tohle chce vědět král Nimi. How is the Lord all-pervading in this material world? Jakým způsobem je Pán všeprostupující v tomhle hmotném světě? The answer is he's everywhere. Odpověď je, že on je všude. Through his Brahman energy Skrze svou energii Brahmanu. and as the super soul. A jako na duše. He is in every atom and between every atom. Je v každém atomu a mezi těmi atomy taky. That once I gave a lecture and I was speaking about the super soul within and how to perceive the super soul. Jednou jsem dal nějakou přednášku, mluvil jsem o na duši a jak ji vnímat. It was embarrassing. I had to speak in the presence of Prahlad Maharaj, like now I'm speaking in the presence of His Holiness Bhakti-Vaibhava. Cítil jsem se trošku trápně, protože jsem přednášel před jeho svátostí Prahlada Maharajem, který taky máme Bhakti-Vaibhava Maharaje. But after the lecture, Prahlad Maharaj came to me. A po lekci za mnou přišel Prahlada Maharaj. And he said, do you think that the Supreme Lord is only in your heart? Řekl, ty si myslíš, že nejvyšší pán je jenom ve tvém srdci? And not outside? A ne mimo? He's everywhere. On je všude. And this is the Bhagavatam making us conscious. The Supreme Lord is within, but also without. So manifold manifestations. Bhagavatam nám říká, že nejvyšší pán je uvnitř, ale je taky vně. Má tolik projevů. I will stop here. And any questions, comments? Zkusíme nějaké otázky nebo komentáře. Jo. Yes, please. Já se rád zeptal na tu otázku, co jsme probírali minule, že ty, co uctívají jako neosobný brahman, tak dosáhnou ty záře toho brahmanu. Ty, co uctívají Bhagavána, tak dosáhnou jako nejvyššího pána. A čeho dosáhnou ty, co meditují o Paramatma. This question is, those who meditate about Brahman, they will march into Brahman. Those who meditate about Bhagavan, they go to him. And what achieves the yogis who meditate about Paramatma? What is their destination? And the yogis, they find Paramatma in the heart. Že yogini nachází Paramatmu v srdci. But they must become the highest yogi. Ale oni se musí stát nejvyššími yogini. The highest yogi is explained in verse 647. Nejvyšší yogina popisuje verš 6:47. Yoginam apisavilam matkanam tratmanam shadvam bhajteyamam samyuktata tamomataha. The highest yogi is one who is united with me within the heart in love. Ze všech yoginů ten, který je spojen se mnou, říká Krishna,
a myslí na mě ve svém srdci ten nejvyšší. So one, you must develop love. Takže musíme rozvinout tu lásku. But you can only develop love if you understand who is the beloved, who is it that we have to love. Ale tu lásku můžeš rozvinout jenom, když pochopíš, kdo to je, koho máme milovat. So the yogi sees the supersoul in the heart and he understands that the supersoul controls material nature. Takže yogi najde tu na duši v srdci a chápe, že ona ovládá hmotnou přírodu. That's nice. To je hezké. But if it stays on that level, they remain in this material world and good, the supersoul controls everything. Ale když zůstanou na téhle úrovni, tak zůstanou v tomhle hmotném světě a budou si říkat, to je skvělý, na duši ovládá všechno. They need to understand what is this supersoul. Musí pochopit, kdo je ta na duše. It's an expansion of Krishna. Je to expanze Krišny. If they understand that it's an expansion from Krishna, Když oni pochopí, že ona je expanzí Krišny, and that the supersoul is representing Krishna, že na duše reprezentuje Krišnu, then they can go to the next stage of the yoga ladder. tak se můžou postoupit na další příčku toho jogového žebříku. They have to become a bhakti yoga then. Musí se stát bhakti yoginy. It's a stage of coming to bhakti yoga. Takže je to vlastně určité stádium, když někdo přichází k bhakti yoze. Because bhakti yoga is the ultimate yogi. Takže bhakti yoga je nejvyšší jogou. But if one understands that the supersoul in the heart is an expansion of Krishna, Když někdo pochopí, že na duše v srdci je expanzí Krišny and one develops love for Krishna, a rozvine lásku ke Krišnovi, then what happens? tak se stane co? That's explained in the third canto. To je vysvětleno ve třetím zpěvu. Okay. Verse 9, I think. Yeah, 3, 9, 11. From Bhakti Yoga Parivapitaritsaoya Aseshu Texitaka Pato Natunata Pumsam Yat Yadirata Ogaya Vibhavayanti Tatat Vapu Panayase Satanugaya. Oh my Lord, your devotees can see you through the ears by the process of bona fide hearing, and thus their hearts become cleansed, and you take seat there. You are so merciful to your devotees that you manifest yourself in a particular eternal form of transcendence in which they always think of you. Verš 3.9.11. O můj Pane, tvoji oddaní tě mohou vidět skrze uši, vidět ušima, skrze proces bona fide naslouchání. A tak jejich srdce se očistí a ty vstoupíš nebo přijmeš, ty se usadíš v jejich srdci. Ty jsi tak milostivý, že tvoje oddaní, že tvým oddaným se projevíš určité věčné transcendentální podobě, ve které na tebe neustále myslí. So it's said here, if you become devotees, Krishna, they manifest himself in your heart in the eternal form of transcendence in which you always think of him. Takže tady se říká, že když se ta osoba stane oddaným, tak Krishna se mu projeví v té určité transcendentální podobě v jeho srdci, na kterou on chce myslet. So the devotee feels Krishna in the heart. Takže oddaný cítí v srdci Krishnu. The super soul, they take the form of Krishna.
Ta nadduše vlastně může přijmout podobu Krišny. or further advanced Radha Krishna. Nebo ještě více pokročilejší Radha a Krishna. But to attain that stage, we must first feel Prabhupada and the spiritual master in our heart. Ale aby jsme se dostali na tuhle úroveň, tak nejdřív musíme v našeho srdci cítit Prabhupádu a našeho duchovního mistra. And in their heart is Radha Krishna. A v jejich srdci je Radha Krishna. In that way, the Lord manifests for his devotees in the heart as the super soul in the form we feel attracted to him. Tímto způsobem se udaným Pán zjeví v jejich srdci v takové podobě, ke které oni se cítí přitahování. So also devotees have that realization of Krishna in the heart. Všeobdaní taky mají tuto realizaci Krishny v srdci. This is mentioned in Nectar of Instruction, text 8. To je řečeno v Nektaru pokynu, sloka 8. The process of revelation of Krishna in the heart is described. Tam je popsán proces vyjevování Krishny v srdci. But the liberated devotees, they enter the aprakat lila of Krishna, unmanifested pastimes of Krishna in the heart. Osvobození odaní vstupují do aprakata lily, těch neprojevených zábav Krishny ve svém srdci. That's the state of asakti, Tohle je na úrovni asakti. transcendental television in the heart. Mají vlastně v srdci transcendentální televizi. And then you see Goloka Vrindavan in the heart. Pak vidí v srdci Goloku Vrindavan. If one does the stage of the most perfect devotee, always thinking of Radha and Krishna in the heart, Co to je stádium nejdokonalejšího oddaného, neustále myslí v srdci na Radhu a Krishnu. that's called samadhi. Tomu se říká samadhi. If one leaves one's body in samadhi, Když někdo opustí své tělo v samadhi, that while thinking of Krishna, když u toho myslí na Krishnu, one's body is considered completely spiritual. v takovém případě, The material body that's left behind. v takovém případě to hmotné tělo, které tam zůstane, And tak se považuje za úplně duchovní. therefore it's not burned. Takže to tělo se nespaluje, It's put in the ground, ale dává se do země and a samadhi building is made. a postaví se tam nad tím ta budova v samádi. That's the idea of samadhi. To je to pojetí samádi. That anyway, does that help to understand the difference between the yogis and the bhakti yogas? Je to rozdíl mezi joginy a bhakti joginy. But most yogis, they do not come to the realization of the super soul really. Ale většina joginů vlastně se ani nedostane na tu realizaci nad duši. Because they desire to merge with Brahman, many of them impersonalist. Většina z nich, hodně z nich touží spěnout s Brahmanem, jsou to impersonalisté. But you have real yogis, which are bhakti yogis, Ale existují skuteční jogini, což jsou bhakti jogini. like Kardama Muni. Jako třeba Kardama Muni. He was thinking of the Lord in his heart. On myslel na Pána v srdci. He was a real yogi. Byl skutečný jogi. Okay. Something else? Yes. There's three kinds of Shaktis. Vishnu Shakti Paraprokta, Kshetragya, Avidya Karma Samyaya, Tritya Shakti Shakti. Vishnu Shakti Paraprokta, what is this Kshetragya? Paraprokta. Kshetragya. Druhé energie a ten verš to říká Vishnu Shakti Paraprokta. Vishnu Shakti Paraprokta. Kshetragya, Tatapara. Okay. A co je to ta Kshetragya? Kshetragya energie? Kshetragya, yeah. That I know Kshetragya from Bhagavad Gita. Já znám energii Kshetragya z Bhagavad Gita.
is the knower of the field of activities. To je znalec pole činnosti. And we are kshetragya we are knower of this little field. Jsme kshetragya, znalci tohoto našeho malého pole. But the Lord is also kshetragya. Ale Pán je taky kshetragya. He's aware of everything. Ale on si je vědom všeho. And that is one of his energies, his shaktis. To je jedna z jeho energií však. Only he can do that. Pouze on to může It means this is transcendental. Yeah. Para. Yeah, it's transcendental. So we are also transcendental. We are also transcendental, yes, that, but we have forgotten. Jsme taky transcendentální, ale my jsme zapomněli. Yeah, good. Thank you. Hare Krishna. Jai Prabhupada.